Jsme tu! Takže jako po chvíli to přeci jen. Pojď opatrně. No. Lucko, dobrý? Jo. Co? Teda fakt to lezete jako mladíci, člověče, když vás člověk pozoruje. Jak je noši? Jsem na tebe... Když se stěží, ještě blbě vidíš, ty vole. Jsem na tebe zvědav. Ale a který jde v duchu? Já jsem kameramán, viď? Počkáme si na tebe. Dlal jsem to. Počkej, tak teď tam dáme. Hele, vokure, podívej, jak to natáče, jo. Hele, vy jste to... Dívej se tam, Lucko. Co děláš? To nebude vidět. Šouku, vystrč něco, ať teď tě vidíme. No, to nebude vidět. Hele, a co má Lucka vystrčit? Co chce? Dobře. Počkej, tak já tě přeci jenom zkusím. A je to vidět. To je uměle udělaný. Hele, a tady... Ty točím na Apple. Super. To je dobrý, ne? To je výborný. No jo, tak já myslím, že jsme někde to za Prahou a jsme vlastně na Vinohradech. Točil na Klamovce. Přišel podzim, píseň. Zarazil jsem vidle do hnoje. Mají na duši vrázky, tak málo je. Málo je vlásky, ztracená víra, hrozně změní se pozbírá. Zkušenost tvrdá, tak málo se, málo je lásky, ztracená víra, hrozně změní se pozbírá. Jenom zahrnili svět, to zkušenost tvrdá, tak málo se, málo je lásky, Již u krásně zbytečnou, co má živý dej, píše se v ní, jak se lítá vzhůru. Makrucám, baby Ron, moji mamu patňu. Volá se tu někdo Katežina? Takový pechný pesnička.
pesničku. Já tě velmi lúbim. Mája, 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 víme si. Ja, ich bin sehr bekannt. Und alles, alles fein und weiß. No, pak to pokračuje ještě. Děvšenci potom chtěli našu včelku Maju. Maju všetci znají i šukají. Dona Masia rosu na koleji. Ten dopůjdeš tam nahoru? Já nevím, já se bojím. Já se taky bojím, tak asi nepůjdem, vej. Nepůjdem. Tak ne. Ne. Tak jsme neuklouzdá nespadli, to by bylo au, ne, tak tam nepůjdem. Nepůjdem. Ne. Tak ne. A máš Tatranku? Nemám, Sando, nemám. Já bych si dal, mám hlad. Nemám. A nemáš něco k pití? Vůbec nemám. Ne, nemám, Sando, nemám. A chce se ti čurát? Já už jsem se vyčural. Tak já se půjdu vyčurat. Tak běhej, Sando, tak ahoj. Tak já ahoj. Jména? Čísla? Pocitím, jsem zapomněl. No vidíš, ten škol se ruken taky, to bychom si mohli zvyčit. No vidíš to, teď se to... Můžeš nahrát, co ti vlastně povídám. Jo, já si tě nahrávám, přesně. No, no takže by to bylo tak, že vlastně... Tak jsme se měli dobře. No, máš tam trošku hrb tady. Ještě mi dal. Ještě dál. Jako dělej, že děláš. Máš? Musíš rychle. Krásná soutězka. Vole, to musíš blik a už dělat další. Zase, to prostě. Víš, co to je? Hele, já to mám natočený, takže to je dobrý. Víme, jak se to má dělat. Říkala, že nějak si chvíli zmizeli. To jako... Dneska ta trasa byla teda obzvláště. Ty jo, tak to je pecka. Tak to je bomba. Výborně.